Some devotees have observed that Šríly Prabhupády in his early writings mostly said that varnášram was something mundane and to be transcended by Krishna consciousness. Takže někteří oddaní si všimli, že ve svých raných písemnostech Šrila Prabhupád se vyjadřoval v smyslu spíše, že varnášrama je jakoby něco světského, co se dá transcendovat pomocí vědomí Krišny. It's hard to implement varnášram, revive varnášram in this age. A je velice těžké zavádět v tomto věku varnášramu. Better just to chant Hare Krishna. Takže lepší je jenom zpívat Hare Krishna. But in his later writings, Šrila Prabhupada gave importance to varnášram. Ale v pozdějších písemnostech už Šrila Prabhupáda přikládal varnášramě určitou důležitost. Because he saw that some social system is needed to support Krishna consciousness. Protože viděl, že je potřeba nějaký sociální systém na podporu vědomí Krišny. I'm not sure if that observation that Prabhupada first taught this and then taught that is true, but in any case, we've seen both things in Prabhupada's books. Tak úplně nevím, jestli to je opravdu přesně takhle, jak to někteří vnímají, že v prvních Prabhupáda varnášram zlehčoval, po druhé v pozdějších spisech zase vyzdvihoval, ale každopádně se vyjadřoval v obojím smyslu. And at the end, Srila Prabhupada famously said that half his mission was left uncompleted because he had not implemented varnášram. Potom ke konci pronesl svá významná slova, že jeho mise je z poloviny nedokončená, protože se mu nepodařilo zavést varnášram. So varnášram is not Krishna consciousness or a substitute for Krishna consciousness. Varnášrama není vědomí Krišny nebo nějaká nahrážka vědomí Krišny, but it supports Krishna consciousness. ale podporuje vědomí Krišny. Varnashrama charvata purushena parapaman Vishnu rakyate pantan nitatoshka. The Shastra says that this is what we should do to satisfy Lord Vishnu. Follow Varnashrama. Šastra říká, že abychom uspokojili Pána Višnua, tak bychom měli následovat pravidla varnášramy. And Prabhupada saw also the situation of so many devotees chanting Hare Krishna, working in big cities, no time, spending so much money, working so hard. Prabhupáda také viděl situaci mnoha oddaných, kteří těžce pracovali ve městech a museli utrácet spoustu peněz a neměli žádný čas. To live in an artificial and hellish way of life. Takže žili umělým způsobem, prakticky pekelným způsobem. So for that reason also he wanted to establish varnashram. Taky z toho důvodu chtěl zavést varnášram. And specifically communities like this one. Zvlášť komunity, jako je tady ta. Especially for the householders. Zvlášť pro hospodáře, pro lidi s rodinou. Because we need to solve our economic problems, meet our economic needs. Takže potřebujeme řešit své problémy a pokrýt své ekonomické potřeby. But we don't want to devote our whole life to that. Ale nechceme tomu zasvětit celý život. Those needs should be kept simple and provided simply. Takže ty potřeby bych měli udržovat co nejjednodušší a co nejsnadněji zapatřitelné. By cooperation with Krishna's arrangement, not by independent efforts to exploit the material energy. Ve spolupráci s Krišnovým řádem, ne v nezávislých snahách vykořisťovat hmotnou energii. Many people now are feeling uncomfortable or desperate in big cities and see the need to live a simpler, more natural way of life.
Mnoho lidí se cítí nesví a necítí se dobře ve velkých městech a raději by žili nějakým jednodušším, přírodnějším životem. And if we paid greater attention to Šríly Prabhupády's instructions on these matters early on, we would be in the forefront of showing the right example. Kdybychom hned od začátku si hleděli Šríly Prabhupádových slov tady v té souvislosti, tak bychom mohli být už předvojem v téhle oblasti. You want to live simply a nice, happy, natural way of life in the spiritual atmosphere, and just look to the Hare Krishna devotees. Když budete chtít žít jednoduše a duchovně, tak se podívejte na oddané Hare Krishna. Unfortunately, we didn't do that. My jsme to bohužel neudělali. We gave some attention, but not so much. Trochu pozornosti jsme tomu věnovali, ale ne mnoho. But better late than never. Ale nikdy není pozdě. Both for our own benefit and for the sake of showing an example for others. Jak pro náš vlastní prospěch, tak i za účelem, abychom dávali příklad druhým. Let me think what else I want to say here. So I'm very happy to see that you have this community. I didn't know you were here. Mám velkou radost, když vidím, že tady máte takovouhle komunitu, ani jsem nevěděl, že tady jste. And it's a nice size, not too large and not too small. Má to pěknou velikost, není příliš velká, příliš malá. So in that sense you can keep it simple. Takže takhle to můžete udržovat v jednoduché rovině. And live a happy life by agriculture and spiritual culture. Žít šťastný život na základě zemědělství a duchovní kultury. And show others how to do it. A ukazovat druhým, jak to dělat. I'll stop here and see what kind of questions you might have. Tady bych skončil. A jestli byste měli nějaké otázky, o čem bych ještě mohl mluvit? Yes. Já nevím přesně, co se myslí tím ustanovit varnášrama dharmu, ale říkám si, že třeba ve 20 letech ještě nevíme, co bychom rádi dělali, ale... Můžeme pokračovat. That she's not sure what is meant by implementing varnášrama dharma, but her observation is that when we are in our 20s, we're not sure what we would like to do. Ale ve 30 už tak nějak víme, k čemu máme sklony, tendence a podle toho se zařizujeme. When we are 30, we know our tendencies and we arrange our lives in connection with that. Někdo rád studuje, někdo rád pracuje pro lidi, myslí na to, aby se lidi měli dobře. Somebody likes to study, somebody likes to think of others and arrange for their well-being. Někdo rád obchoduje, někdo rád pracuje a tak mně se to tak jeví, že se to přirozeně vyvine, vykrystalizuje, tak proč by mělo být tak těžký zajistit nebo zařídit chod varnášrama dharmy? Yeah, somebody likes to do business, somebody likes to work, so it seems to her it's come naturally that the tendencies are there. So why should it be so difficult to introduce this varnášrama system? I don't know, why should it be so difficult? Já nevím, proč by to mělo být těžké. Partly because we don't know what it's supposed to be. Z části, protože nevíme, jak by to mělo vypadat. You see conversations with Prabhupada and you see papers written, people are like, what is varnashrama? You know, what is it actually and all that. Vidíme rozhovory s Prabhupádou, vidíme lidi mezi sebou, jak diskutují, jak by to vlastně mělo vypadat ta varnášrama. My observation is, well, I also, I think, didn't really have much of an understanding
Jsem taky neměl tolik Že já jsem pochopení toho. sám taky proto neměl moc pochopení. And when I got a much better idea of varnashram is when I was traveling on Padayatra in 1985-86 in India. Ale lepší představu o varnášramě jsem si udělal, když jsem cestoval s Padajátrou v letech 85-86 po Indii. We traveled to a different village every night, different town or village. Každou noc jsme spali v jiné vesnici nebo městě. Usually stayed for a day and moved on. My jsme zůstali, udělali program, pak jeli dál. And my observation is that the varnashram Šríly Prabhupády was talking about is like Indian village life. A teď, co jsem si všimnul, že o čem Šríla Prabhupád mluvil jako o varnášramě, tak to je vidět na indických vesnicích. Some of the villages are better organized, some of them are a little not so well organized. Někteří vesničané byli dobře organizovaní, někteří ne tak moc dobře. But basically you'll see that someone's teaching school. Ale v základu vidíme, někdo učí ve škole, Someone is police chief. někdo je zase velitel policejní, Someone is managing various affairs for the village. někdo řídí, spravuje různé věci ve vesnici. So many are cultivating. A mnozí se věnují obdělávání půdy. Someone's growing grains, someone owns the mill and they're grinding the grains to make flour. Někdo pěstuje obilí, někdo má mlýn, kde se to mele na mouku. Someone's a carpenter, someone is this, someone is that. Někdo tesař, někdo tohle, někdo tamto. Some people are working and assisting. Někteří pomáhají jako asistenti. And it's pretty simple, Je to docela jednoduché. not hard to figure out. Není těžké si to srovnat. And they get their necessities nearby. O svoje potřeby si opatřují z blízkého okolí. And they trade among one another and they sell and they make some profit. A obchodují, vyměňují si mezi sebou, něco vydělají. Keep some animals, cows, Chovají nějaká zvířata, krávy. and everything is there. Všechno tam je. That's that's the picture. Takže takhle vypadá ten obrázek. And yes, different people will naturally be inclined to different kinds of work. Varna means work. Přirozeně různí lidé budou tíhnout k různým druhům práce. Varna znamená práce, Occupation. zaměstnání. The next generation should have it easier. Další generace by to měla mít jednodušší. In the present setup in the cities, we go to school, we go to college, and we ask, do I want to be a psychologist? Do I want to be an engineer? Do I want to be a lawyer? Do I want to be an artist? Do I want to be a this? Do I want to be a that? V současné době chodíme do městských škol a potom na vysoké školy a přemýšlíme, jestli budu inženýr nebo právník nebo umělec nebo něco jiného. And we really don't know what these things are, but this looks interesting, that looks interesting. Ani nevíme, co to pořádně znamená, jenom si říkáme, no tohle vypadá zajímavě nebo tamto. If you're a little practical, then well, this looks interesting, but there's no money in it. A jestli jste trochu praktičtí, tak si všimnete, to sice vypadá zajímavě, ale moc si tam člověk nevydělá. But everybody's wandering around like, what should I be doing? Ale každý se tak bloumá, co bych vlastně měl dělat. And the girls are going to high school and college, and they're looking for their degrees and employment. Dívky absolvují střední školy, vysoké školy, tak hledají, aby měli chtějí získat tituly a nějakou dobrou práci. And the whole goal is comfort and enjoyment, sense gratification. A cílem je pohodlí a smyslový požitek, Which they don't get. který vlastně ani nezískávají. But when you live in a village setup, then naturally young people grow up taking part in the village activities. Když se vyrůstá ve vesnickém prostředí, tak přirozeně už mladí lidé, děti se podílejí na těch vesnických činnostech. They help their parents, they help their neighbors. Pomáhají rodičům a sousedům. They automatically know how to do these things.
automaticky vědí, jak se to dělá. And yes, they'll like a particular kind of work. A potom se jim líbí nějaký určitý druh práce. So to be a Brahmin, a Kshatriya, Vaishya is not hereditary, but still, according to the family we grow up in, we may naturally develop the qualities of our family tradition. Takže brahmana, kšatri a tak dále není dědičné, ale když vyrůstáme v nějaké rodině, tak přirozeně zdědíme nějaké podobné sklony. I saw in Vrindavan one year 2 different things. One time I was just looking to buy some spoons and things, so I went to the Bartanwala, the people who sell these things. Ve Vrindávanu jsem měl takové zážitky, že jednou jsem si chtěl nakoupit nějaké lžíce a tak jsem šel za tím valou, který to prodává. This was many years ago when Vrindavan was still very simple. To už je před mnoha lety, kdy byl Vrindávan ještě velice jednoduchý. And in the front of the little, would you call it a store, you know, one of those platforms with stock behind and an awning. Takže něco jako obchod měl, kde bylo nějaké to pódium, tam měl vystavené věci, vzadu sklad a nad tím nějakou nataženou plachtu. So there was a little boy there to sell me the spoons. No a seděl tam malý chlapec, od kterého jsem si ty lžíce kupoval. And his father was sitting a little behind, you know, just to coach him when he needed some hint. Otec seděl trochu v pozadí a jenom dohlížel, kdyby ten chlapec potřeboval s něčím pomoct. But he's already, and he was like, I don't know, 8, 10, something like that. To mohlo být 8-10 let. And he's already knows, you know, what to do, just needs some guidance. A už věděl, co má dělat, jenom nějaké vedení ještě potřeboval. Another time I was seeing there were these flower sellers outside of our Vrindavan temple. A jindy jsem zase viděl prodavače květů před naším vrindávanským chrámem. They had these wicker stands with wicker baskets on top. Wicker is woven cane. Yeah, you know, you take, what is wicker? Do we have any wicker here? You know what it is? No, not a wick. It's, you take strips of thin wood or bamboo or sugar cane, and you weave it together so that it makes something. Že se vytváří nějaké vzorce na koše možná. Okay. A basket or... Okay. Z různých prutů se vytvářejí koše. So there was a little boy there, and the roses are there and the petals are there, and the little boy is flicking water on the rose petals so that they don't wither in the heat. A zase tam seděl mladý kluk a byly tam růže a on na ně kropil kapky vody, aby to nepovadlo. And again, he's just a little boy, but he was already an expert. Tak sice byl malý kluk, ale už to dobře uměl. So if he wants to follow his father's line of business, it's very easy. Takže pokud chce následovat to, co dělal jeho otec, tak je to velice snadné. He doesn't have to ask, should I be a nuclear physicist? Musí se studovat na jadernou fyziku. He can have this simple occupation. Může mít takovéhle jednoduché zaměstnání. Or if his father's a teacher, he can follow his father and be a teacher. A nebo jestli je otec učitel, tak může jít v jeho stopách a být taky učitel. Or if he's really, you know, his father's not a teacher, but he has those gifts, then he can learn under the teacher. No, nebo i když otec není učitel, ale on má na to vlohy, tak se to může naučit a pak dělat učitel. It's not that hard. Takže to není moc těžké. Life is meant to be simple, and simple means simple. Život by měl být jednoduchý a jednoduchý znamená jednoduchý. We've made everything so complicated. A my jsme si všechno udělali tak složité. When people are in their 20s, now they have to figure out, am I a boy or a girl? Když je mladým 20, tak přemýšlí, já jsem vlastně kluk nebo holka. And they're becoming more and more confused. A jsou víc a víc zmatení. So the next generation should have it easier, that they grow up in an environment where these things are going on.
Už další generace by to měla mít jednodušší, když už bude vyrůstat v prostředí, kde tohle všechno se děje. And they can easily fit in. A většinou do toho nějak schopní zapadnout. And they don't become part of this modern culture where you don't work till you're like in your 20s, and then you go to college and you find out what kind of occupation you want to have. In the meantime, you're just a little sense enjoyer. A nemusí být součástí té moderní kultury, kdy ještě do 20 nevíte, co chcete dělat, a tak jdete na nějakou školu a jenom užíváte smyslových požitků. From a young age, they work. Oni už od mláda pracují. Not that you're on vacation till you're 22 or 25. Ne, že do 25 jste na dovolené. From a young age, they have some contribution to make by their work. Už od mladého věku nějakým způsobem přispívají svou prací. And the girls also are not confused. They know what the woman's engagements are, and they become capable under their guidance of their parents. Dívky taky nejsou zmatené, vědí, co tak ženy dělají a naučí se to od svých rodičů nebo těch, kdo je vedou. So then the men become good husbands, they're capable of providing. Women become good wives, they're capable of helping. A muži se stávají dobrými manželi, kteří jsou schopni zaopatřovat, a ženy dobrými ženami, které jsou schopné pomáhat. And everyone can get on with the real business of chanting Hare Krishna and developing Krishna consciousness. Každý se může věnovat svému pravému zaměstnání, což je zpívat Hare Krishna a rozvíjet vědomí Krishny. Not that we have to devote 28 hours a day to trying to solve our economic problems and still not solving them, or yes. Ne, že musíme 20 hodin denně věnovat řešení ekonomických problémů, které stejně nevyřešíme. Okay. To pořádku? Something else? I would just have a personal question. What inspired you to come to our Czech Republic this time? Like, actually, your first visit here. Já se ptám osobně, co Maharaji inspirovalo přijet tady do Čech, že to je tady jeho první návštěva. These days I don't travel much on inspiration. I take some capable person and say, here's my block of time, tell me what to do. Já v téhle době moc nefunguji na základě inspirace, mám schopného nějakého člověka a řeknu mu, teď mám nějaký čas, řekni mi, co s ním mám udělat. It's so much easier. Je mnohem snadnější. So I have this block of time, and I asked Krishna Kirtan in the UK that what should I do, and he said, yes, you spend some time in the UK and then visit such and such countries, especially where Nava Gókula has his disciples. Já jsem měl nějaký čas, tak jsem se zeptal Krishna Kirtanu Prabhu v Anglii, co mám dělat s tím časem. On říkal, no, tak strav nějaký čas tady v Anglii a pak navštěvuju tyhle a tyhle země, kde Kadambakara Maharaj měl hodně žáků. And few people like Sankirtan inserted something into the schedule. No a několik lidí, jako tady Sankirtan, nějakým způsobem se zapasovali do toho plánu. And here we are. Takže teď jsme tady. Yeah, regarding that, it should be easy, the varnášram, and it's simple. So yeah, it is simple, but it also is a hard work. I guess that's one thing which is a little difficult for many from the city to accept that hard work of the farm. And second, I would say that status which we are supposed to have in varnášram, social, we would like to be mostly some higher status, and it's sometimes difficult for us to accept we are not so high. And community living is also kind of, yeah, we have to share some rules and some community Okay, we've got a few things here they're building up. Yeah, so these three I wanted to mention, which are often could be challenge for us. Okay, let's take them one at a time. So I'll translate. Yeah. Že Sankirtan Prabhu se ptá, říká, sice varnášrama by neměla být těžká zavést, ale zároveň jsou tady různé těžkosti za jedno, že jsme zvyklí z měst na jiný život, než tady na farmě, kde se musí hodně pracovat. To je jednoduchý, ale no, že to je jednoduchý sice, ale zároveň je to těžká práce. Takže jedna věc byla
nebýt zvyklý na nějaký takovýhle život. Za druhý pak tam bylo, že chceme nějaký společenský status, který by nejraději jsme chtěli být. Ne každý chce být čudrák. Ne každý chce být čudránky. A za třetí bylo, že taky je komunita znamená bližší styk, že kde jsou nějaký společné pravidla. Nějaký pravidla a teď můžou vystávat různý problémy. So let's take them one at a time. Hard work. Takže co se týče těžké práce, People don't like hard work. lidi neradí dělají těžkou práci. They'd rather suffer in the city, going through all kinds of anxiety in meaningless jobs. Radši budou žít ve městech a trpět všelijaké úzkosti a přitom dělat nějakou nesmyslnou práci. Producing unnecessary necessities. A vyrábět nepotřebné nezbytnosti. And so not everyone will join us. Takže ne každý se k nám přidá. They'll stay in the cities and suffer. Zůstanou ve městech a budou trpět. But some intelligent people will think, no, this is nice. Ale nějací inteligentní lidé si řeknou, ne, tohle je pěkné. I was reading someplace that there are, what do they call, like retreats, where very wealthy men go to places like here, and they do stuff like plant potatoes. Já jsem četl, že o nějakém místě, kde se dělají tyhle retreaty, nevím, jak to nazvat, kde bohatí lidé si zaplatí, aby tam mohli být a třeba sázet brambory. Because it's such a relief Protože to je taková úleva. just to do something simple that doesn't make your mind blow its circuits. Dělat něco jednoduchého, z čeho se vám nezavaří hlava. Something, get your hands dirty and do something simple and down to earth. Ušpinit si ruce a dělat něco přízemního, takzvaně něco jednoduchého, praktického. So rich men pay big money for the privilege of doing that. Boháči platí velké peníze za tu výsadu, aby tohle mohli dělat. My younger sister is a psychologist. She came to Mayapur and we went on a parikrama with Radhanath Maharaj's devotees. Moje mladší sestra je psychiatrička a přijela do Mayapuru, šli jsme na parikram s Radhanathem Maharajem oddanými. Parikrama was a little long and we were walking through all these fields with, big tall plants. Takže byl to docela dlouhý parikram a teď jsme chodili přes popolích, kde byly vysoké různé rostliny. I said, I hope this is not wearing you out. Tak já jsem říkal, doufám, že tě to neunavuje. She said, this is a pleasure. Ale to je radost. Where she works, she doesn't get to do that. Walk around in the fields. Ona ve své práci tohle nemůže dělat, aby chodila někde po polích. You lock yourself in a room somewhere and you never see the sun. Že někde se musíte zamknout ve nějaké místnosti a ani neuvidíte slunce. You can read about the sun on the internet. A čtete si o slunci na internetu. And see pictures of it. Můžete vidět jeho obrázky. So some people will think, this is nice. Takže někteří lidé si budou myslet, tohle je pěkné. And there are those who are just naturally inclined. They like to get in there with the earth, with the animals, with growing things and doing A things. jsou lidi, kteří k tomu mají přirozené sklony žít venku se zvířaty a něco pěstovat. It's hard to take a desk worker and make him into a farmer. Je těžké vzít nějakého pracovníka z čeho? Z teska? Kdo pracuje v kanceláři, jako za stolem, kde se pracuje. OK, desk worker, jakože kdo sedí u stolu. Yeah, he's not making desks, he's sitting at a Vyrábí stoly. Jo, sedí za stolem a teďka ho vzít na farmu, aby farmařili. But there are people who are naturally inclined. A někteří lidé tam mají přirozené So sklony. we want to attract them. Takže ty chceme přitáhnout. And again, if you've grown up this way, then it's easier. This is what we do. A zase, když v tom vyrostete, tak to pak je snadnější. Tohle to se prostě dělá. Then the next thing was status. Varnášram means we varnas. Yeah, so status, So people there is some want. social role with that going, and we don't want really to be all shudras. So varnashram means there are different statuses, and no one wants to be
low status, everyone wants to be on top. Varnášram znamená různá postavení a nikdo nechce být dole, každý chce být nahoře. But that's there in the city also. Tak to je ve městě taky. Not everyone is teaching at the universities. Ne, každý učí na univerzitě. Someone's driving a garbage truck. Někdo jezdí s popelářema. Someone's teaching school. Někdo učí ve škole. The society, non-Krishna conscious society, is highly stratified. Ta společnost, která nemá vědomí Krišny, je velice rozvrstvená. And they're all Shudras, for the most part. A jsou to šudrovi většinou. Just drawing a paycheck. Jenom dostává svoje šeky. Working for a salary. That means Shudra. Pracují za nějaký plat, to znamená šudra. And again, it's sort of meaningless work. A zase často jsou to úplně nesmyslné práce. What is it like to spend your life doing something which is meaningless or destructive, harmful? Jaké to je trávit život nesmyslnou nebo destruktivní prací, to je naprosto škodlivé. Harmful to other people, harmful to the environment. To ubližuje druhým lidem, ubližuje to životním prostředí. But here, they can do something meaningful. Tady můžou dělat něco smysluplné. And by Krishna consciousness, they can understand that what is this high or low, it doesn't mean anything. It just pertains, it's external. A navíc díky vědomí Krišny můžeme chápat nějaký vyšší, nižší, to vlastně nic neznamená, to jsou vnější věci. I'm not a Brahmin, I'm not a Kshatriya, I'm a servant of Krishna. Já nejsem brahmana, kšatriya, vaše šudra, já jsem služebník Krišny. And that's crucial. Our Krishna consciousness movement doesn't mean establishing mundane varnashram communities. The Krishna consciousness has to be strong and powerful so that the community is above the mundane platform. Then people will be very happy to serve in any position. Naše společnost nemá zavádět světskou varnášramu, ale má tady být hodně silné vědomí Krišny, díky kterému můžou lidi vidět věci z hůry a být šťastní. And again, did we cover was the third one? Yeah, this community living with all A these community interactions. living with all these people. Well, unless you're a hermit, you're going to have that wherever you go. Že zase život v komunitě, pokud nejste poustevníci, tak vždycky budete mít kolem sebe nějaké lidi. You're going to have laws and restrictions and all of that. Všude budou nějaké zákony, nějaká omezení. But one advantage that you have if you live in the city is that you won't know anyone. Když žijete ve městě, tak nikoho neznáte. You'll just have to follow laws passed by some faceless entity that you have never seen. A musíte tam dodržovat zákony, které ustanovil někdo, koho jste nikdy ani neviděli. And you'll live this life of isolation from even your neighbors. Žijete v izolaci dokonce i se svými sousedy. So people are lonely in the midst of the most populated cities. Takže lidi jsou osamělí uprostřed těch nejobydlenějších měst. The only human contact they have is digital. A jediný lidský kontakt, který mají, je digitální. Which is cold and we won't get into it, but it's nothing like the real thing. Což je studené a nebudu to rozbírat, ale je to něco jiného než ten pravý život. Well, there's so many examples, but here everybody knows everybody. No to je mnoho příkladů, ale tady, když jste, tak každý zná každého. So there are human relationships which are healthy for human life. Jsou tu lidské vztahy, které jsou zdravé pro lidský život. But there has to be, again, Krishna consciousness so that we become, among other things, tolerant. Musí tady být taky vědomí Krišny, což znamená, že musíme být mimo jiné, musíme být tolerantní. Because everyone is weird and bothersome in their own way. Protože každý je svým způsobem divný a obtěžující nebo otravný. Okay. So we have to learn to put up with that.
Takže tohle se musíme naučit to tolerate that. tolerovat. That all right, this person's strange this way, that person's strange that way. I'm strange another way. Dobře, tohle je divnej tímhle způsobem, tam ten je divnej tam tím způsobem, já jsem zase divnej svým způsobem. There's a great word in much used in India, English word much used in India, which is adjust. Je takové anglické slovíčko, které se v Indii hodně používá, a to je adjust, neboli přizpůsobit. In America, if somebody's, encroaching on our territory, then we start a fight or we call for some authority to intervene. Když v Americe někdo se snaží vniknout na náš pozemek, tak zavoláme někoho, policii, autority, aby zasáhli a snažíme se s ním bojovat, vyhnat. We start a lawsuit. Zavedeme nebo dáme to k soudu. But in Indian culture, what we do is we adjust. A indická kultura je, že no tak se přizpůsobíme. Okay, I can give a little this way, you give a little that way, and we adjust. Dobře, tak můžeš trochu tohle, trochu tamto a nějakým způsobem to urovnáme, uspůsobíme. I'll tell you a story. I learned something about this. O tomhle jsem se něco naučil, vám řeknu jeden příběh. This was also many years ago. To bylo taky už před mnoha lety. And I was traveling on a train in India. Jsem jel vlakem po Indii. What class do they call that? Ordinary class ticket. Nějakou běžnou, not the sleeper. Third class, second class. Yeah, second class ticket. Takže to byl vlak druhé třídy. And there's like 4 seats on each bench. Tam jsou 4 místa k sezení na každé té lavici. And I was 14D or whatever it was. 14D, že jsem měl nějaký 14D, jakože místenku. So I had my seat. Takže jsem měl své sedádlo. But as the train is going, it was a long distance, so more and more people come. Ale jelo se daleko a teď tam nastupovalo více lidí. And then there's 5 people. A teď je tam 5 lidí. And then there's people between the people, and there's people in the aisles. And tak si lidi se dají mezi ty, co už tam se dějí, a potom další do uliček. And this older man, he wanted a piece of my seat. A jeden starší pán chtěl kus mého sedadla. And we already had, I think, 5 people. Už nás tam bylo, myslím, 5. And I paid for a reserve seat. Jsem si zaplatil tam místenku. And he hadn't. Ne. So he's looking for a piece of my seat that I paid for. Takže teď on chce kus sedadla, za který já jsem si zaplatil. And so I was most unwilling to give him any space. Takže mě se vůbec nechtělo ho tam pouštět. And he said to me in Hindi, On mi řekl v hindštině, "Where's your heart? nemáte srdce. Where's your heart?" Nemáte srdce? And that changed my heart. To mi způsobilo změnu v srdci. I had to look and see if I had one. Musel jsem se podívat, jestli nějaké mám teda opravdu. And when you start to look at it in a different way, you see that we all have to get to our destination. We all need a little bit of space. No, když se na to podíváte z jiného úhlu pohledu, tak všichni chceme do toho našeho cíle, všichni potřebujeme trochu prostoru. I'm not a demigod because I paid a few rupees for the seat. Já nejsem polobůh, já jsem si zaplatil pár rupí tady za místenku. And this man deserves a seat as much as I do. A tenhle pán si zaslouží sedět stejně jako já. So let's adjust. Takže to uspůsobíme. So that's a key word. Just to adjust, all right? No, takže to je klíčové slovo, jak to uspůsobit. Not to insist that life has to be the way I think it should be.
netrvat na tom, že život musí běžet přesně tak, jak já si myslím, že by měl. and I get what I deserve. Že já musím dostat, co si zasloužím. But I can adjust. Ale můžu se způsobit. So this is something that they do in the villages also. People learn to adjust and get along. Takže takhle to dělají i na vesnicích. Se to děje, že lidi si zvykají, jak přizpůsobit situaci, aby spolu vycházeli. That's what people have done all over the world for centuries. They adjust and they get along. Tohle dělali lidi celá století všude, že si přizpůsobovali situace a stárnuli. So we should learn that art. Takže tohle umění bychom se měli naučit. That makes community life a lot easier. Potom je komunitní život mnohem snadnější. Adjusting also means that atmopa miena sarvatra samapashati orjuna sukhabhari rivaduka. To see that everybody's like ourselves. A tohle uspůsobení taky znamená vidět jako Arjuna, že každý je vlastně stejný jako já. I don't like to suffer, they don't like to suffer, I want to be happy, they want to be happy. Já nechci trpět, oni nechtějí trpět, já chci být šťastný, oni chtějí být šťastný. We're all more or less the same. Takže víceméně jsme všichni stejní. So I don't need to put up a big campaign for my importance. Že nemusím rozjíždět velkou kampaň za svoji vlastní důležitost. Amarina Manadeva Kirtanasya Sanar Chaitanya Mahaprabhu said give respect to others. And it's not just respect as in yes sir, no sir, but to have feeling for others. Chaitanya Mahaprabhu říkal, projevujte úctu všem, a to neznamená jenom ano, pane, ne, pane, ale mějte soucit nebo nějaké cítění, jak vůči těm druhým. We're all trying to live and meet our needs and be Krishna conscious and make this community a success. So that's all. Všichni potřebujeme žít a nějak se zaopatřit své základní potřeby a zároveň si být vědomí Krishny, a to je všechno. Work together. Jsme tady společně. And if there's sometimes disagreements, that's very good also. A když jsou nějaké neschody někdy, to je taky velice dobré. I did a study on this topic one time. Jednou jsem tohle téma studoval. Disagreements help create stability. Conflict can help create stability. Že konflikt může pomoct vytvořit stabilní situaci. If we put too much stress on everybody has to get along, then we're always suppressing, differences. Když příliš zdůrazňujeme, že všichni by měli jednat nějakým způsobem, tak vytváříme přetlak, potlačujeme ty odlišnosti. And then finally, when it gets too much, it all explodes. A nakonec, když už to bude příliš, tak to celé vybuchne. So it's all right. We can disagree with one another. We can argue with one another. Je to v pořádku, můžeme spolu nesouhlasit a můžeme se jí hádat. Keeping Krishna in the center for Krishna's service. Ale ve prospěch služby Krishnovi mít Krishnu ve středu. Try not to be nasty. Snažte se nebýt ošklivý a sprostý. But we can disagree. Ale můžeme spolu nesouhlasit. And then, all right, we disagree. Now let's get on with our life. Dobře, takže nesouhlasíme, no tak pokračujeme se s naším životem. Not that we become eternal enemies because we disagreed about where the fence posts should be put. Ne, že budeme věční nepřátelé, když jsme se neshodli na tom, kde by se měl postavit plot. We disagree and then we get on with things. Tak jsme na tom se neshodli, no ale pokračujeme dál. Because we're all working for a common cause. Takže všichni jdeme za společným cílem. Okay. To je v pořádku? Something else? Ještě něco? Já bych se chtěl zeptat, že... This is going to be an argument. You go first. Se budete hádat, ne, ty jsi byl první, ne? Będę słuchać, ten řekni. Sometimes, not sometimes.
when it's when we have to adjust in terms of like spiritual standards, then it can be hard because we want to uphold spiritual standards. And then what is the priority? To uphold the relationships or to uphold the spiritual standard? Někdy vám může být těžké se najít společné řešení, co se týče duchovních standardů, a je priorita dobré vztahy udržovat anebo udržovat duchovní standardy. It depends what the spiritual standards are, whether it's a question of how many times to wave the incense before the deities, or whether or not it's okay to have intoxicants, gambling, meeting, and illicit sex. Záleží, o jaké duchovní principy se jedná, jestli to je kolik koleček vonejma tyčínkama dělat při áraty, nebo jestli dodržovat nebo nedodržovat 4 zásady. When it comes to our basic regular principles, we should be very serious. Co se týče našich základních principů, bychom měli být velice vážní. First, we should be personally strong. Za prvé bychom měli být osobně silní. And we should try to help others also. A taky bychom se měli snažit pomáhat druhým. It's very easy to throw people out, but Prabhupada preferred that we try, or urged us to rectify, not reject. Je snadné lidi vyhodit, ale Prabhupád nás nabádal, abychom se snažili napravovat a ne vyhazovat, odmítat. Advaita Sarvabhutana Maitra Karuna Evaja. In the Bhagavad Gita, in the 12th chapter. A devotee is not hateful toward anyone. 12. kapitola Bhagavad Gita, oddaný vůči nikomu necítí nenávist. Maitra Karuna Evaja, he's friendly and merciful by nature. Je přirozeně přátelský a milostivý. So if we keep that in front, that can help us. Když tohle to máme v popředí, tak to nám může pomoct. We saw that in Prabhupada's dealings. He didn't very easily throw anyone out. To jsme viděli v Prabhupádově jednání, že on jen tak nikoho nevyhodí. He tried to rectify. Snažil se napravovat. Okay. V pořádku. Já bych se chtěl zeptat, že někdy tady na farmě, když děláme nějakou službu, tak jak být víc toho, jako kdyby, že to dělám pro Krišnu, aby bylo to vědomí naozaj, jako, že to dělám jako tu službu pro Krišnu, protože někdy se zdá, že je to takový spíš mechanický. A například, když rozdávám knížky, tak tam se mi zdá, že jsem víc jako kdyby Krišna vědomí, protože tam jsem víc do toho pušnutý, že jo. Jak to jako... His question is that when we're doing some simple service here at the farm, it sometimes feels like we're doing it mechanically and there's not so much Krishna in that. While we're distributing books, I'm pushed to think of Krishna more. So how to increase my Krishna consciousness in these simple activities here? Well, one thing is you may go out and distribute books. Going out and distributing books is an important part of what we do. To je důležitá součást toho, co děláme. But if we're working here, then yes, it's simple, it's repetitive. That's good. Když pracujeme tady, tak je to možná jednoduché a pořád stejné, ale to je Our dobře. mind is not full of all the complexities of office politics and all of that. Naše mysl není zapletená do nějakých složitých politik, které se dějí v kancelářích. We're cutting hay or we're pulling up weeds. Když sklízíme seno nebo vytrháváme plevel, So it doesn't take a lot of headspace. tak nám to moc nezaměstnává hlavu. So then I can fill that headspace with Krishna consciousness. Takže pak tu hlavu můžu naplňovat vědomím Krišny. It's so nice. Velice pěkné. Also, it's kind of challenge. We are quite. My experience. It's
it's difficult to force our mind at the time. We are maybe lazy to fill it up with thinking of Krishna conscious thoughts. Já to taky vnímám jako výzvu, že to není jednoduché, možná jsme líní, abychom naplňovali myšlenkama na Krišnu. Therefore, we should have a strong spiritual program. Proto bychom měli mít silný duchovní program. Strictly follow the 4 regular principles. Striktně dodržovat 4 zásady. Chant Hare Krishna. Zpívat Hare Krishna. Hear Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. Naslouchat Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. Read these books. Číst ty knihy. Take part in the kirtan. A chodit na kirtany. And then the heart becomes purified and we naturally become inclined toward these things. A srdce se bude očišťovat, tak přirozeně budeme chtít tyhle věci dělat. It's it's not automatic, but it's what's the word? Congruent. Congruent means it fits together. Není to automatické, ale zapadá to do sebe. Je to ruku v ruce. Not just by being a farmer, you become a pure devotee. Ne, že když se člověk stane farmářem, tak se tím stane čistým modelem. But farming and pure devotional service go nicely together. Farmaření a čistá oddaná služba jdou pěkně dohromady. Yes. Já jsem tady zaslechla, že je těžké myslet na Krišnu, když tady něco děláme, že děláme často automaticky. Jak víc myslet na Krišnu zaznělo. A já si říkám, že i myslet na Krišnu můžeme automaticky. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, anebo prostě jo, Krishna, Krishna. To taky můžeme automaticky. A já bych chtěla vědět, co si třeba Maharáč myslí o tom, jak víc myslet na Krišnu, ale jak víc cítit Krišnu. Protože to už není automatický. Well, she's somehow in connection with this, what was discussed here, that we're doing things automatically, mechanically, and then we try and think of Krishna. And her point is that even thinking of Krishna can be kind of automatic, mechanical way that Hare Krishna. But so her question is, what is your opinion or your point? How to feel Krishna more? How to not just Of think course, that's nice. Instead of automatic Maya, automatic Krishna consciousness. Automatické máji je lepší automatické vědomí Krishny. But the more we read these books and discuss them and chant Hare Krishna, the more the feeling will develop. A čím víc čteme knihy a diskutujeme vědomí Krishny, tak tím víc se to cítění bude vyvíjet. Yashoda Maya is churning butter. Yashoda Maji stlouká máslo. Totally repetitive. Naprosto mechanická činnost, pořád stejná. But while churning, she's chanting about Krishna's activities, singing. A při tom stloukání zpívá o tom, co Krishna dělá. And her mind is absorbed in thinking of Krishna. A mysl má pohrouženou v myšlenkách na Krishnu. She's churning the butter for Krishna. Stlouká máslo pro Krishnu. And she's remembering all the wonderful activities of Krishna. A vzpomíná na všechny podivuhodné činnosti Krishny. Or his wonderful qualities and so on. A podivuhodné vlastnosti a tak dále. So repetitive is not a problem. Takže dělat něco pořád stejně dokola není problém. Repetitive can be very nice. You're walking, Prabhupada went on a morning walk every day. One foot in front of the other, and then the first foot again, then the other foot again. Totally repetitive for an hour. Může to být pěkné. Prabhupád chodil každý den na ranní procházky a to bylo pořád stejně, pořád dokola, jednou nohou před druhou, pak zase druhou před první, pořád stejně. Nothing is wrong with it. It's just this meaningless repetitive. You know, you're on a worker and you're repetitively just putting one nail or one screw in as part of an assembly line. There's nothing in it for you.
Pokud je to nesmyslná práce, jakože dělník zatlouká pořád na jedno místo jeden hřebík pořád dokola, tak tak to vás nenaplní. Nebo Na lince. jakože vlastně jako na lince stejně, pořád dokola stejně. But when we do repetitive service for Krishna, it's nice. Když děláme pořád stejně dokola nějakou službu pro Krishnu, tak je to pěkné. And again, we want to fill our life with topics of Krishna, so that all that extra space in my mind can be used. Chceme naplňovat svůj život příběhy a s tím rozprávami o Krishnovi, takže tím můžeme využívat mysli. That it will naturally flow toward Krishna. Aby přirozeně mysl plynula ke Krishna. And you think how to do something more for Krishna, how to do something nice for Krishna. Budeš přemýšlet, co dělat víc pro Krishnu, nebo co dělat pěkného pro Krishnu. How to contribute something, how to serve devotees, how to serve the deities, how to do something. Jak něčím přispět, jak sloužit oddaným, jak sloužit božstvům, jak dělat něco. Culture. This is culture. Materialistic culture. How to have a party, how to take drugs, how to, do something, go to a movie or do something crazy. To je kultura. Materialistická kultura je jak uspořádat mejdán, jak brát drogy, jak jít někam do kina, jak dělat něco bláznivého. So for the devotees, how to do everything in relationship to Krishna. That's our culture. Kultura oddaných je, jak dělat všechno ve spojení s Krishnou. Okay. To je pořádku. Děkuji. Something else. Jsem se chtěl zeptat ještě, jestli to správně chápu, že ve městě, nebo tady v té společnosti, dneska jako modernější, tak jako varnášrama se špatně aplikuje a je lepší teda tím pádem na vesnici, nebo si se dá jako varnášrama aplikovat i ve městě, tady v této společnosti, byť teda, co jsem tak pochopil, je to vlastně jakoby těžší. Jo. Ale jestli to tam je možné a jakým způsobem třeba přistoupit jinak, pokud někdo nemá na to jít na vesnici, aby třeba na farmě. Mám to říct ty do mikrofonu, aby to bylo na té nahrávce, nebo je to... Okay, so he's asking... You're doing all this work and you don't... Oh. He's asking about city life, that certainly must be more difficult to implement or live according to varnashrama there in the city. But is it somehow possible also, or if someone is not really ready or cannot go to the farm, to the country, to the village? Varnashram is everywhere. Varnashrama je všude. Prabhupada said, Chaturvarnam Mayashishtam. This system is everywhere because it's created by God. Prabhupada říkal, tenhle systém je všude, protože ho stvořil Bůh. So again, you'll see in the city someone is teaching, someone's a policeman. Ve městě taky vidíme, někdo učí, někdo je policista. Someone's a street sweeper. Někdo zametá ulici. So it's there. Takže to tam je. But it's it's miserable. Je to plné trpení. Mostly everyone is engaged in shudra work. Většinou každý dělá nějaké práce šudra. And again, so much trouble. Je tam tolik problém. A small apartment in New York City costs $3,000 a month. Malý byteček v New Yorku stojí $3,000 měsíčně. $3,000 USD. So people have to struggle just to live in a little box on top of other boxes. Žít v malé krabičce nakupené na dalších krabičkách, tak na to musí těžce pracovat, aby to udělali. In a stack of boxes. That's their life. To je jejich život v hromadě krabiček. So everything is there, but it's crippled. Takže všechno to je úplně pokřivené. I'm a Brahmin, but I don't know what my duties are as a Brahmin. Já I'm a Kshatriya, but I don't know what my duties are as a Kshatriya. Jsem brahmana, ale nevím, jaké mám povinnosti jako brahmana. Jsem kshatriya, nevím, jaké mám povinnosti kshatriya. Therefore, people are confused, people are despondent. Jsou lidi zmatení a zoufalí. One of my disciples worked for a big pharmaceutical company, Merck.
Jako jeden můj žák pracuje ve velké farmaceutické společnosti. Merck. And according to their, what he told me, the company is especially focusing on antidepressants because 1 in 5 Americans is clinically depressed. A co mě říkal, že tahle společnost se hlavně zaměřuje na antidepresiva, že 1 z 5 Američanů je klinicky depresivní. Clinically depressed. The other 4 are just depressed. Ostatní 4 jsou prostě depresivní. A meaningless and frustrating life. To je život bez smyslu, který je frustrující. Where they don't know why should I work? Oni nevědí, proč bych měl pracovat. Is there any higher purpose to my life? Má můj život nějaký vyšší smysl? Just make money and blow it on the weekend? Vydělat peníze a další den je prošustrovat? Is that and then go back to work again? Pak jít zase do práce? Is this is life? Tohle je život? So Krishna consciousness puts our occupation in the context of meaning of in relationship to the absolute truth. Vědomí Krišny uvádí naše zaměstnání do souladu s tím smyslem, kterým je spojit se s absolutní pravdou. Vishnu Rajate Panta Swakarma Tamapyacha Siddhim Vidatiman. By engaging in my own work for the satisfaction of Vishnu, I can become perfect. Když budu svou práci zaměstnávat pro Višnu, tak můžu dosáhnout dokonalosti. So that's connected. Yoga means connected. My whole life, my occupation, my varna, my ashram, my whole day, it's connected with Krishna, with the absolute truth. Otherwise, yoga is disconnected. Naturally, I'll be miserable. Je to spojené, yoga znamená spojený, když svoje zaměstnání, svůj život máme ve spojení s Krišnou, tak je to naplňující, a když jsme my bez toho spojení, tak je to jenom utrpení. When the leaves are connected to the tree, they're green and nice. Když jsou listy spojené se stromem, tak rostou, jsou zelené, pěkné. When they're disconnected, they become lifeless and brown. Když se rozpojí, tak už nemají život a zhnědnou. Anything else? Yes. Okay. We just added the modern city life is based, or opposite way, the Daivi Varnashana Dharma is based on satisfying Vishnu, but also on protection of cows, which means taking care of mother land, the earth. And the city life, modern city life, is based on exploiting those. So if we are there, we are naturally like being a part of that system because we depend on machines. Then for the bull does not have a work, and on pollution of the mother earth, and like that we are. It's difficult to connect with Daiva Varnashrama Dharma. Sankhya doplňuje, že Daiva Varnashrama Dharma je založená taky na ochraně krav a matky země, kdežto moderní městský život vykořisťuje zemi a produkuje znečištění ovzduší a je to v rozporu s Daiva Varnashrama Dharma. In the cities also we can become Krishna conscious and be fully engaged in devotional service. Ve městech taky můžou být plně vědomí Krišny a být plně zaměstnaní v službou. And especially the preachers, they have a real reason to be in the cities. Zvlášť kazatelé mají dobrý důvod žít ve městech. But the city is in the mode of passion. Město je v kvalitě vášně. The result of passion is misery. But it says to Palam Dukam. A výsledkem vášně je utrpení. So if I don't have to live in the city, why should I? Takže když je takové peklo žít ve městě, tak proč bych tam měl žít? Preachers can stay in the city, it's very good. Kazatelé můžou zůstat ve městě, to je dobré. But if I don't need if I don't have a purpose there, why not live in the atmosphere of goodness? Ale jestli tam nemám co dělat, tak proč bych neměl žít v atmosféře kvality dobra?
in the back. What is the role of farms in the sense of preaching? How should devotees on the farm preach, or What is the role of the farm in terms of preaching? A je role farem ohledně kázání, jak by farmářství ohledně měli kázat. That's up to you. Tak to je na vás. You know, that's like up to your thought how you want to do it. To si sám rozmyslí, jak to chceš dělat. If you don't do anything but make a successful farm community, that will be preaching. Kdybychom nedělali nic extra, než že budeme mít úspěšnou farmářskou komunitu, tak to bude kázání. So people will come to know, the word will get out, that these Hare Krishna people, they chant Hare Krishna and they have these lovely communities. Lidi se to dozvědí, nějak se to roznese, tihleti Krišnovci žijou šťastně, zpívají Hare Krishna a mají takovýhle roztomilý komunity. So they may come to you. A tak k vám budou jezdit. Or you may leverage it in some way. You may say, we have these communities, you can come and stay with us for some days and do some meditation in the garden. To můžete nějak rozvést, můžete zvát lidi, máme tady komunitu na venkově, můžete přijet a tady meditovat na zahradě týden. No, it's really up to you what kind of strategy you want to have. To je na vás, jakou budete chtít strategii. From another point of view, the material world is getting worse and worse. Smutným světem to je čím dál horší. That's foretold in Bhagavatam. It gets Což Bhagavatam předpovídá. Progressively worse. To bude čím dál horší. So you may find people will be at some point flocking to join you. Takže možná zjistíte v jednu chvíli, že lidi se budou hrnout, aby se přidali. Especially if at some point the economy collapses or the supply of necessities collapses, then people will be in total distress what to do. Když se zhroutí ekonomika a přestanou dodávky do městech, lidi budou zoufalí, nebudou vědět, co dělat. So if we have these communities, we can say, follow us. Budeme mít tyhle komunity, můžeme říct, tak následujte nás. Their way of life is not sustainable. They know it's not sustainable, but still they're trying to carry on with it. Jejich životní styl je neudržitelný a oni to vědí, ale přesto se snaží s tím pokračovat. But those who are living and going the opposite direction are actually ahead. A ti, kdo jdou opačným směrem, tak jsou ve skutečnosti mají náskok. So at some point, those who are intelligent or fortunate will think, let us come here. Takže v jednu chvíli inteligentní lidé si budou říkat, pojďme radši tam. Yeah. Shall we stop here? Tell me what to do. Skončíme tady, nebo řekněte mi něco? I make too many decisions. Musím příliš se rozhodnout. Would you be inspired briefly to say something? What you feel like most happy about Kadambakana Maharaja's life and passing? You know, I've had that happen to me a couple of times lately. At the end of an hour class, someone says, "Could you say something about Kadambakana?" Já jsem se zeptal, jestli bych chtěl něco říct o Kadambakana, tak on říká, no to se mě stalo už několikrát na konci hodinové přednášky, že mě k tomu někdo vyzve. Oh, we should have started an hour ago. Tak jsme měli začít už před hodinou. Well, in brief, I can say that he showed a perfect example of how to leave this world. Že ve stručnosti můžu říct, že dal dokonalý příklad, jak žít v tomhle světě, jak opustit tento svět. In his life, he showed how to serve Krishna. V životě ukázal, jak sloužit Krishnovi. And at the end, how to go back to Krishna. A na konci, jak se vrátit k Krishnovi. It would be hard to imagine a more excellent departure. Těžko si představit lepší odchod. He was absorbed in service.
ohrožení ve službě. He was chanting the holy name with great determination. Zpíval svaté jméno s velkým odhodláním. Probably you've heard how he was chanting 16 rounds up to the end practically. It's almost impossible. Jste to slyšeli, že jak zpíval svých 16 kol až prakticky do konce, když to už bylo nemožné. And his mind was clear. Měl čistou mysl. He was hearing every day Krishna Katha, hearing Kirtan. Každý den poslouchal Krishna Katha, Kirtan. And preaching. A kázal. Practically to the last week. Prakticky až do posledního týdne. And at the end, the last hours, the whole atmosphere was totally sublime. A ty poslední hodiny byla atmosféra naprosto vznešená. Vrindavan, surrounded by devotees, klopený odaný, and chanting the holy name. Zpívající svaté jméno. And Tulsi is there, Giriraj is there. Byl tam Tulasi, Giriraj. Govinda Maharaj is leading the kirtan. Govinda Maharaj zpíval kirtan. And you could see from Maharaj's face, from Kadambakana Maharaj's face, he's just absorbed in the bliss of the kirtan. Na tváři Kadambakana Maharaj bylo vidět, jak je pohroužený do blaženosti kirtan. At the end, some people are, like, you could see from their, that they're in fear, that they're in pain, that they're in... Někdy vidíte v posledních chvílích, jak lidi jsou plní strachu a bolesti. In regret and misery. A lítosti a utrpení. And Maharaj was just in, I don't know what kind of bliss, but I wouldn't mind being there. Já nevím, co prožíval za blaženost, ale vůbec by mě nevadilo být tam taky. So this is what we want to do. To je, co chceme dělat. Ante Narayana Smriti, to remember Krishna at the end. Na konci života vzpomínat na Krishnu. So when we see it done, když vidíme, že to někdo udělal, dokázal, it's so encouraging. tak je to velice povzbudivé. It's not just a theoretical thing. To není jenom něco teoretického. Not just something we read about in the books and then okay. Něco, o čem jenom čteme v knížkách a říkáme si, že dobře. And maybe Sukadeva Goswami and Maharaj Pariksit, they can do these things. Možná, že Šukadeva Maharaj Pariksit, že to dokázali. But we can see that our contemporary devotees can achieve perfection. Ale můžeme vidět ty současné oddané, jak dosáhli dokonalost. Can demonstrate perfection. Můžou ukázat dokonalost. So of course not every devotee is on that same level, but here's someone who's on that wonderful platform of advanced Krishna consciousness and showing here's how you do it. Samozřejmě ne každý oddaný je na takové úrovni, ale tady je někdo na téhle úrovni, který ukazuje, jak se to dá udělat. He did it so well you could practically see the flower airplane coming. Bylo to tak dobře, že prakticky bylo vidět květinové letadlo, jak přiletlo. I just want to add that I happened to be there when you were giving him initiation in '94. It's Jagannath Mandir, Varnášramě. And I was surprised at first initiation. Such a spiritually shining person. And you said, well, so your name is Kadambakana Rasapanayana Dasa. And we were both smiling and I was completely amazed. Jenom jsem dodal, že jsem byl u toho, když Maharaj mu v Majápuru 94 dával zasvěcení, tak tvoje jméno je Kadambakana Rasapanayana Dasa a oba zářili a svítili a já jsem byl úplně z toho úžasný, co se to děje. From another point of view, not an ordinary person. Z jiného pohledu nebyla to obyčejná osoba, When someone is so advanced in Krishna consciousness, it means special mercy of Krishna is there, or lifetimes of spiritual credit is there. However we look at it. Když je někdo tak pokročilý ve vědomí Krišny, buď je tam
Krišnova nějaká milost nebo tolik už životů získával kredit, vědomí Krišny, duchovní kredit. Extraordinarily qualified devotee. Neobyčejně kvalifikovaný oddaný. And like, again, I can say so much. Takže já bych tam mohl říkat hodně. What he could tolerate was incredible. Co dokázal tolerovat, to bylo neuvěřitelné. I mentioned to a doctor at Bhaktivedanta Hospital last month that during the whole 6 months, Maharaj hadn't taken any painkillers. Já jsem jednomu doktorovi Bhaktivedanta Hospital před měsícem říkal, že celý poslední půl rok Prabhupád, teda Kanabhagana Maharaj nebral žádné ty utišující prostředky proti bolesti. The doctor was going like this. A doktor se nám takhle poklonil. He said on a scale of like, 1 to 10 of the pain that a human being could, might have to go through. 4th stage cancer is like an 8 or a 9. Říkal, že 9, I think he said. když hodnotíme bolest, kterou může člověk zažívat od 1 do 10, tak ta rakovina, kterou má hráč, je tak 8 až 9 stupeň bolesti. And Maharaj just tolerated it. A on to toleroval. One has to be spiritually advanced. To musí být člověk duchovně pokročilý. And, leading kirtans and taking out parikramas. Když vedl kirtany a vedl parikramy. Up until 2 weeks before he left, he was, just pushing. Ještě 2 týdny před svým odchodem, vždycky to pořád tlačil. Most of us would just give up. Většina z nás by to vzdala. And no one would criticize us. Nikdo by nás za to nekritizoval. He's got 4th stage cancer, so he's staying in his room and he's reading. Když je člověk v tomhle stádiu rakoviny, tak už je v pokoji a čeká. And he's giving Zoom classes, he's leading kirtan, he's leading parikramas. On dával přednášky přes Zoom a vedl kirtany a vedl parikramy. Extraordinary. Takže to bylo neobyčejné. Those who were his disciples or those who were not his disciples, they have this wonderful example before them. Takže jeho žáci, ti, kdo nejsou jeho žáky, tak mají ten úžasný příklad. And no interest in cures. A neměl zájem o nějaké proklínání? What's that? Léčení, jo, že se nechtěl léčit. Someone gets a disease and he goes to a doctor and he goes to another doctor and he goes to an alternative doctor and this doctor and that doctor. Když je někdo nemocný, tak jde za jedním doktorem, za druhým, za nějakým alternativním. Tries this medicine, tries that medicine. Zkouší tyhle léky, tam ty léky. We've heard there's a witch doctor in Peru who can cure cancer. Slyšeli jsme o nějaké čarodějnici v Peru, která dokáže vyléčit rakovinu. There's a new treatment being developed in Moscow. Nebo nějaký neutronový přístup. Nové léčení vyvinuté v Moskvě. Nové léčení. People are, desperate. Let me try this, let me try that. A lidi jsou zoufalí a tohle to musím zkusit, tohle to musím zkusit. It is what it is. Je to, jak to je. I completely accept it, all right. We all die, so now my number is come. Já to tak beru, všichni musíme umřít, tak teď přišla řada na mě.
Let's go. Tak jdeme. Let's run away. Everything carefully thought of. Takže Everything carefully thought of. všechno důkladně promyšlené. Let us go to Vrindavan and get ready to go. Takže pojedeme do Vrindávanu a tam se připravíme na odchod. Every week someone was, every 2 days someone would send another newspaper clipping. This worked for this person. Každý druhý den někdo posílal zase nové výstřižky jako o nových metodách léčby. Tohle to uzdravilo a tam to vyléčilo. Not interested. Nemám zájem. No false hopes. Žádné plané naděje. Why do we want to stay in this material world? Proč bychom měli tady chtít zůstávat v hmotném světě? While we're here, we'll serve, and then there'd be, as he said, a change of service. Dokud jsme tady, budeme sloužit, no a potom nastane změna služby zase na nás. Let's go. Tak jdeme dál. More to say, but Dalo by se ještě říkat víc. shall we end here? Skončíme tady? You have another class here tomorrow morning? I do. Bude další přednáška Maharaja zítra ráno. So carry on tomorrow. Okay. Můžeme pokračovat zítra. Thank you all very much. Všem vám mnohokrát děkuji. Hare Krishna. Jayadvaita Maharaja. Jai. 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 Jai.